Dobrý den, vážení diváci. Školy usilují o 120 milionů korun na podporu technických oborů. Dojezdové časy sanitek jsou zajištěny v celém regionu. O tom bude náš dnešní magazín z Olomouckého kraje. Podpořit zájem o studium technických a přírodovědných oborů. To je hlavním cílem projektu Olomouckého kraje, který usiluje o více než 120 milionů korun z dotačního programu Ministerstva školství. Podstatou tohoto projektu je podpora přírodovědného a technického vzdělávání. Podmínkou získání dotací z evropských strukturálních fondů a z rozpočtu ČR je spolupráce středních škol v této oblasti se základními školami. O studium technických a přírodovědných oborů je mezi žáky základních škol malý zájem, i když o odborníky a profese z těchto oborů je na trhu práce poptávka. Kraj chce tento trend obrátit. Vybral 43 středních škol, kterým chce peníze z dotace rozdělit. Školy získají dotaci v průměru 2,5 až 3 miliony korun. Podmínkou každé střední školy je spolupráce minimálně se čtyřmi základními školami, z nichž dvě školy nesmí mít sídlo na území, kde působí střední škola. Každá střední škola má už připraven program, jak žáky základních škol oslovit, aby do ní šli studovat nebo vyučit se. Peníze mohou použít na rekonstrukci či technické vybavení učeben, exkurze, setkávání pedagogů a podobně. Naším cílem je, aby výuka technických předmětů se dostala i na základní školu, kde dlouhodobě teďka chybí. Takže jsme pro žáky základních škol připravili 4-dílný cyklus návštěv. V Lutínské střední strojírenské škole se tak žáci končící základku seznámí s obráběním kovů, zkusí si vymodelovat součástku, dokonce si ji i vyrobí a v odborné laboratoři přeměří její parametry. Jeden z jejich partnerů, Lutínská základní škola, tyto aktivity vítá. Děcka kolikrát vůbec neví, v čem ta práce spočívá. A když si to vyzkouší a s tím prostředím se seznámí, tak zjistí, že to není až tak od věci a mnoho z nich se nakonec třeba i rozhodne na tu školu jít. Myslím si, že by to mělo podpořit zájem žáků o technické obory, kde je nedostatek absolventů a tím, že žáci nemají většinou školní dílny, tak se vlastně na základní škole neseznámí s touto problematikou. Co se týče prezentování jako praktického, tak u nás to končí u pilníků a u pilky. No. Jednu seznamovací akci už letos strojnická škola pro žáky připravila. Bylo to výborné. Já jelikož jako mám dobré známky, tak já plánuji na gimpl, ale jinak bych tam šel. Se mi to tam líbilo, ale nevím, jestli na to půjdu. No já bych chtěl jít jako semka na tu strojárnu. Pro absolventy strojírenských oborů je v podstatě největší uplatnitelnost na trhu práce. Na svoje programy mohou střední školy získat až 100% nákladů. Realizace projektu na podporu technického a přírodovědného vzdělávání je plánována na dobu 3 let. Dojezdové časy zdravotnické záchranné služby jsou v Olomouckém kraji zajištěny. V odlehlých částech je to ve spolupráci s ostatními regiony. Při průměrné rychlosti 65 km za hodinu a stávajícím stavu silnic garantuje Olomoucký kraj na svém území dojezd sanitek záchranné služby do 20 minut. Vyplývá to z plánu plošného pokrytí, které musel podle zákona k 1. dubnu letošního roku vypracovat. Ten reálný dojezd je ve většině případů daleko kratší. Toto jsou prostě hraniční případy, ale my jsme v převážné většině případů jsme schopni dojet do 10 minut. Několik bílých míst na mapě kraje, kam to sanitky ze svých výjezdových stanovišť nestíhají, přece jenom zbývá. Třeba na severu kolem vodní přečerpávací elektrárny Dlouhé Stráně, na východě vojenský prostor Libavá nebo na jihu pod Němčicemi nad Hanou. Potom takový malý výběžek do Jihomoravského kraje pod Konicí, kde ovšem toto území máme smluvně pokryto zdravotnickými záchrannými službami okolních krajů. To znamená z Jihomoravského, Zlínského nebo Moravskoslezského. Jim zase recipročně vypomáhá, kde je potřeba, kraj Olomoucký. Ten systém je dobře nastaven, není potřeba nějakých změn. Můžeme být spokojeni, protože některé jiné kraje právě v kontextu s novým zákonem a s tím plánem pokrytí musí budovat nějaká další výjezdová stanoviště. A to je všechno. Příště zase někde v našem kraji. Na viděnou. Thank you.